Ve dne v noci musí být připraveni na to, že vyrazí pomáhat hluboko do podzemí. To platí o členech Báňské záchranné služby. Báňští záchranáři výjíždí do akce při jakémkoliv závalu, výbuchu nebo požáru však tak. Když nám tady zazní siréna a vlastně člověk je třeba tvrdě spí, jo, je to třeba o půl třetí ráno, tak to znamená, že si napnutý, samozřejmě nervózní, protože člověk neví, do čeho jde, protože se může stát cokoliv. K trénování zásahu využívají i speciální polygon, kde mají stovky metrů různých tras a podmínky podobné těm hluboko v podzemí. Tedy špatnou viditelnost, teplotu 40 stupňů Celsia a vlhkost až 90%. My dva jdem dolů, vy si jdete nahoru, jo? Báňští záchranáři mají výzbroj vážící několik desítek kilogramů a to má svůj důvod. Co si sebou nevezmete na to dané pracoviště, to už vám někdo v rozumném čase nedonese a musíte si poradit za každých okolností, protože další pomoc může přijít až třeba za hodinu, za dvě. Aby se člověk stal báňským záchranářem, musí mít za sebou minimálně 2 roky práce na šachtě. Musí absolvovat výcvik, včetně fyzických testů. Děláme 14-denní kurz, zakončený slibem báňského záchranáře. Potom se stane báňským záchranářem na papíře a vlastně báňským záchranářem jako takovým se stává celý svůj profesní život. Podle samotných záchranářů platí i tady na dole jedno. Práce báňského záchranáře je posláním a pro horníky hluboko pod zemí jsou mnohdy právě oni poslední šancí na záchranu. Z Ostravy Ondřej Vaňura a Martin Pařízek, Radiožurnál.